Berte v potaz, že aktualizace internetového prohlížeče není to samé, co kontrola aktualizací systémů a programů. Tyto aktualizace nejčastěji probíhají bez našeho vědomí po spuštění počítače a připojení se k internetové síti. Mohou způsobit značné potíže, o niž však více na následující straně. Zabráníme tím, jak jsme již uvedli výše, spustit počítač alespoň 20 minut před samotným testováním. Pozor si musíme dát u počítačů, které se často nepoužívají. Je rozdíl v množství stahovaných aktualizací na počítači, který byl půl roku vypnutý a nepracovalo se na něm, a na počítači, který se každodenně používá. Pokud víme, že počítač byl dlouhou dobu nepoužíván, je dobré spustit ho i více jak 20 minut před testováním.